Čau lidi, vítá vás Andre u nového videa. Takže dneska zase natáčíme Minecraft a bude to takový tutoriál, jak postavit takovou menší vilku. No já už začnu, no. Teď zase nebudu kecat, protože nevím co. Ale můžete poslouchat nebo koukat, jak stavím. Ale nevím, co byste poslouchali. Nic, no. Je to pravda, vole, ne? Budem teďka na pláž a zabijem tam pár cikádů. Skyně, tam negři zasraný. Drž, pusem tě. Neposlouchejte, to je můj brácha, zase mi kazí video. Moje první video z Minecraftu. Jsem možná s tou vilou to trošku přehnal. Možná, že to bude i rozkouskovaný. Nevím, jak mi to vyjde. Ale jak můžete vidět, tak jsem si tam drobiček toho i připravil. Tak. Možná, že se vám líbit nebude. Je to takový trošku divný. No, ale mě by stačilo jako... Ani není taková ta vila, spíš domeček. A na to musíte koukat, je to nudný. Okay. Počkej, ty jsou se kole. No co, dáme už je tam, už je máme už sebe. Takhle. Takhle, ano. No jako lezi. No, jedna jsem dvojku, jo. Jo. Vem, ty. Tu hradbu. Postavím tady takový plot. No. Za chvilku už to budeme mít. Takže v prvním díle postavíme tu ten dům a v druhém díle bude... V druhém díle budeme dělat interiér. Jo, kdybyste tady ve videu slyšeli někoho, tak je to můj brácha. To už jsem možná říkal, že mi kazí zase videa. No víš. To kráso. Já už ani neumím ovládat Minecraft, jo. Jsem ho naposledy hrál si před rokem. Já teďka pořád pařím MTAčko. No, tak to takhle můžete vidět. No, tak už to je. No. Už to skoro bude. Nevím, jako jestli se vám to bude líbit. Dá, možná ne. Já fakt nevím, o čem bych mluvil, jako... Můžete jenom koukat. A když tak mi pak dokumentu můžete poslat nějaký odkaz, čím můžu střílet videa, a čím si udělám na začátek intro. Bych potřeboval docela vědět. Když tak děkuju. Jo, když to je min 14. Jestli zníme květilety, za to já nemůžu, za to může můj hlas, no. No a teď si vezmem červený sklo.
Pojďme nahoru. A tady bych chtěl udělat heliport. Takhle. Takhle, takhle. Takhle, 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 takhle. Jo? Aby to mohlo jít, jo? Tak nějak. No. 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 Tak nějak. Tak to tak nějak můžete vidět. Tak děkuji za shlédnutí tohoto videa. Uvidíme se při druhém díle, kdy budeme dělat interiér. A nahoře helikopteru. Tak čau.